कुछ ऐसा हो, मैं तेरी तू मेरा हो, ना हो अलग हम दोनों की जिंदगी। तेरे बिन दिल मेरा, तेरे बिन आधा सा, तेरे बिन दिल जैसा ना रहा। जगी जगी सी तेरे बिन सारी वो रातें, कहने को कितनी थी बातें जो कहना पाई मैं। दबी दबी सी तेरे बिन सारी बरसातें, बाकी रही मुलाकातें जो करना पाई मैं। तेरे बिन खुद पे अटकी, जीने के लिए तुम जरूरी। तेरे बिन मेरी खाली जिंदगी, तेरे याद पे ये पूरी। रही रही सी तेरे बिन जिंदगी सारी, तेरे बिन बाजियां हारी, सब खोया है मैंने। बुझी बुझी सी तेरे बिन जीने की चाहत, तेरे बिन आए ना राहत, सब हारा है मैंने। जगी जगी सी तेरे बिन सारी वो रातें, कहने को कितनी थी बातें जो कहना पाई मैं। दबी दबी सी तेरे बिन सारी बरसातें, बाकी रही मुलाकातें जो करना पाई। जगी जगी सी तेरे बिन सारी है मैं। दबी दबी सी तेरे बिन सारी बरसातें, बाकी रही मुलाकातें जो करना पाई मैं। तेरे बिन खुद पे अटकी, जीने के लिए तुम जरूरी। तेरे बिन मेरी खाली जिंदगी, तेरे याद पे ये पूरी। रही रही सी तेरे बिन जिंदगी सारी, तेरे बिन बाजियां हारी, सब खोया है मैंने। बुझी बुझी सी तेरे बिन जीने की चाहत, तेरे बिन आए ना राहत, सब हारा है मैंने। जगी जगी सी तेरे बिन सारी वो रातें, कहने को कितनी थी बातें जो कहना पाई मैं। दबी दबी सी तेरे बिन सारी बरसातें, बाकी रही मुलाकातें जो करना पाई। जगी जगी सी तेरे बिन सारी है रातें, कहने को कितनी है बातें जो कहना पाई मैं। अपनी पनाह में हमें रखना
सीखे हमने एक राह पर चलना, काम क्रोध लोभ मोह मत्सर और अहंकार से हमको बचाना। काम क्रोध लोभ मोह मत्सर और अहंकार से हमको बचाना। माया में गिर जाओ न माता, माया में गिर जाओ न माता, अनन्य भक्ति दे सहजी बनाना। ओ अपनी निगाह में हमें रखना, सीखे हमने एक राह पर चलना। अपनी पनाह में हमें रखना, सीखे हमने एक राह पर चलना। क्षमावान कोई तुझसे नहीं माँ, हे परमेश्वरी हे शुभकारी। क्षमावान कोई तुझसे नहीं माँ, हे परमेश्वरी हे शुभकारी। ज्ञान कर्मा भक्ति दे देवी, ज्ञान कर्मा भक्ति दे देवी, माँ चरणों में अक्षय पद देना। करुणा की छाव में हमें रखना, सीखे हमने एक राह पर चलना। ओ अपनी पनाह में हमें रखना, सीखे हमने एक राह पर चलना। सीखे हमने एक राह पर चलना, सीखे हमने एक राह पर चलना। Dobrý večer. Všechny vás zase vítám na našich meditacích. Dnešní téma je, jak se čistit. Máme připravenou řeč Meditace. No a dneska použijeme k čištění element ohně. Pokud máte někde svíčku, tak si pro ně určitě zajděte. Najděte si nějaký podtácek, abyste se nepokapali. Budeme ji potřebovat v druhé části našeho vysílání, takže klidně si dejte pauzu teďka a skočte si pro svíčku. Na začátek si dáme společný bandan.
Uděláme několik hlubokých nádechů a výdechů, tak aby naše pozornost přišla do našeho nitra, odvrátila se od myšlenek, emocí, byla plně v přítomnosti. Každým nádechem pomalu zvedneme kundalini skrze naši páteř až do vrcholku hlavy, do sahasráry. Každým výdechem upevněme pozornost na vrcholku hlavy. Každým nádechem naberme do svého nitra vibrace. Každým výdechem nechť vibrace také můžou jít skrze nás do okolí. Dáme ruku na vrchol hlavy, lehce namasírujeme. Věnujme pozornost tomu místu pod naší dlaní. Každým nádechem a výdechem nyní prodýchejme právě vrchol hlavy, naši sahasrára čakru tak, ať se aktivuje, ať se otevře. Můžeme dát pravou ruku zpět a s tím nádechem a výdechem na vrcholku hlavy pokračujme. Napojme se plně na ten tok vibrací. Zkusme se sladit s tím tokem, tak aby jsme nebyli oddělení, aby všechno to, co pulzuje kolem nás, proudí, aby jsme toho byli plnou součástí. A všechno, co nám brání, se plně zapojit, propojit s tímto tokem vědomí, tokem energie, nech se rozpustí.
Zkusme vnímat v tomto toku, kde jsou naše překážky, kde respektive vnímáme nějakou blokádu. Uvědomme si, kde jsou naše nedostatky, které je potřeba vyčistit a podívat se na ně. Můžeme si dát pravou ruku na srdce. Můžeme poprosit Matku Kundalini, otevři mé srdce. Nechť z mého srdce tryská radost do každodenního života. Nech toto srdce není tvrdé jako kámen, ale je pulzující, živé, vytvářející radost a život. Zkusme každým nádechem a výdechem rozpustit tvrdost ve svém srdci. Matko Kundalini, odevzdávám ti ego, odevzdávám ti mé emoce, smutek a všechno to, co zavírá mé srdce, všechno to, co tlačí na mé srdce, ať se rozpustí. Tam, kde je radost, tak tam není svár, není tam nenávist, závist a podobně. Položme si ještě ruku na čelo. Pokud je srdce otevřené, tak i Agya čakra se rychle otevře. Protože pokud je v našem těle radost, tak odpuštění je přirozenou součástí věcí, přirozenou součástí existence. Odpouštím všem i sám sobě. Všechno těžké, co máme na čele, občas tam bývají blokády, které brání kundalini k prostupu do sahasráry. Zkusme je oddělat do země. Můžeme dát lehce bandan kolem našeho čela.
uvědomme si, jestli je naše hlava, ale převážně čelo, jestli je uvolněná, jestli je čelo uvolněné. Dotkněme se ještě vrcholku hlavy, aby naše pozornost se upevnila opět na vrcholku hlavy. Zkusme se chvíli pozorovat. Můžeme se zeptat, Matko Kundalini, je má bytost čistá, je má bytost příznivá? Ukaž mi v mém nervovém systému, ukaž mi na mých dlaních, kde jsou mé překážky, kde jsou blokády, které je potřeba vyčistit. Pokud máte doma fotografii se Šrí Mátaji a u ní zapálenou svíčku, tato fotografie také působí jako takové vibrační zrcadlo, které nám ukáže, kde máme různé překážky, které musíme odstranit. Zkusme si zapamatovat, co vnímáme. Budeme to potřebovat dál pro meditaci. A samozřejmě pokud pořád meditujete, tak meditujte, neotevírejte oči a já zkusím trochu shrnout to dnešní téma. Čištění, jak víte, je standardní praktika, kterou opakujeme pořád a pořád, protože vlastně jedna část té meditace je vyčistit se natolik, aby člověk dokázal vnímat to své já mnohem čistěji. Tak jako když máte něco cenného, co vykopete ze země, tak většinou je na tom kus bláta a dá to dost času, než se to obrousí, aby to dokázalo odrážet nějaké světlo, aby se to dokázalo lesknout, po případě se to potom použilo jako šperk. No a to naše bytost je tak, jak se špiní vlastně při tom denním fungování. Občas se od něčeho umažeme a podobně, tak je potřeba si dát koupel, sprchu, vyčistit se. Občas dostaneme nějakou nemoc, je potřeba se poléčit. Tak ta naše vnitřní bytost také občas chytá nějaké negativity. A tyto negativity je potřeba potom také vyčistit, protože když to necháme, tak se tyto těžké energie skládají a jdou proti nám, jdou proti našemu duchovnímu růstu. Samozřejmě ideální je meditovat na ty své čakry tak, aby jsme dokázali vnímat vlastně, v jakém jsme stavu, a dokázali vlastně vědět, co máme dělat, aby se tyto čakry daly vyčistit. Máme samozřejmě připravenou svíčku, to je jeden způsobů, jak vlastně prorazit třeba trošku těžší negativity na té naší levé straně. Ale všeobecně pravidelná meditace je důležitá, aby jsme nenechali tu špínu, kterou občas nachytáme, v sobě kumulovat, aby postupně jsme ji dokázali uvolňovat a tím vlastně nechali tu svoji jemnější bytost, to svoje jemnější vědomí vnímavější, čistější. Pokud to člověk ignoruje, tak potom dost často to naše ego nebo ty naše předsudky přebírají v té pozornosti ten prim a my začneme věci posuzovat mnohem více racionálněji, mnohem více z toho pohledu ega,
že to je prostě dobrý, nebo naopak prostě nějaký předsudek, že to není potřeba a podobně. A člověk se začíná dostávat do spirály, kdy přestává vnímat to jemné duchovno a místo toho začíná používat to své ratio, což samozřejmě je iluzorní. V sahajóze fungují dvě síly. Jedna je síla dostředivá, když člověk medituje, když má své vnitřní přání jít do hloubky sám sebe, tak tato síla ho tlačí ke středu, tam vlastně, kde má být. Když naopak věci ignoruje svůj duchovní růst, ignoruje tu rovnováhu v sobě a podobně, tak začne působit ta ostředivá síla, která ho dostává vlastně dál od té reality zase do iluze, z které se snažíme dostat. Jak se čistit a podobně, těch informací je hrozně moc. V podstatě každá z našich přednášek je o tom, jak se něco zlepšit. Dneska si pustíme řeč Šrimataji, která je poměrně starší, máme jenom audiozáznam a k tomu vlastně přidělená fotografie. Je to z doby, kdy ještě tak nebyly časté videonahrávky. No a je to zajímavá řeč a ten překlad je automatický, takže omluvte případné chyby YouTube, který to třeba přeloží neúplně přesně. A po této řeči si zameditujeme se svíčkou. How to know where you are as far as God is concerned. That's the main thing, isn't it? We are here for that. To be one with God, to be union with His power, to be His instruments. And how our connections get loose and how we can correct it, we should try to understand that. First of all, we must realize that we are not to think about it. If you start thinking too much about it, then you have seen that you do something funny, which you should not have done. Do not plan out too much about it also. Because in this country, if people start planning out, they'll get all the planning done. For example, they have to go for a walk. Then they must have proper shoes, they must have proper sticks, they must have this, they must have that, and they must have gloves, and they must have everything, and they never go out. They are so exhausted with the planning itself. In the same way, it happens with Sahaja Yoga. Come, aane do unko sab. Get in, get in. Move forward. It very much happens the same way with Sahaja Yoga. I have seen that, though I have told you not to plan it out, not to think about it, still you go on doing it. And that is how you get into problems. That by thinking you cannot correct yourself. What you can do is to know that you can put bandhans or you can give yourself a balance with your hands. You have to move your hands and not your brain. Alright? Our brains are moving and hands and feet never move. And out of proportion our brains are moving. But our hands and feet do not move. This is the society which H.G. Wells had described. I can see it very clearly. That you have more brains than your deftness and your understanding. Your fingers are not so sensitive. And the brain leads you to artificiality. So you are not to use your thinking for correcting your chakras. Now should I write it down in golden words? That you cannot think about it and sort it out. This is one thing people do not understand. I think you better take him away because little restless, all right? Now we have got mantras for different chakras.
Every chakra has got a mantra which you know. If you do not know, you should find out. Now, if one chakra is catching, then you work on that chakra only and develop your mantra on that. For example, supposing you have to say something for your heart, then first of all, you must ask for forgiveness from God. That means your attention has not been so much as it should have been on the spirit. Or if you have done any mistakes, ask for forgiveness. You ask for forgiveness. Now, you ask for forgiveness from your heart. Even doing with hand can be artificial. You understand that. It could be just ritualistic, but from your heart. Whatever you have to say, you say it from your heart. Ask for forgiveness from your heart. Not think about it. You see, this is the trouble is. If I say something, then you start thinking about it. And then you said that now I have to take out my attention from the center. And then you start taking out your attention. You cannot. With your brain, you cannot take out your attention from anywhere to anywhere. It's only through your hands or movement of your hands or by saying mantras you bring in. Do you understand that point? Absolutely clear cut. Many people think that if they pay attention to something and pull their attention, you cannot. But what you can do is to, when you are saying the mantra, put your attention without thought to that particular chakra. So you master that chakra ultimately. The one which is a weakness can become your mastery. But if you think, then you are catching again the heart much more. You have known that by thinking you catch your right side in the sense that it starts overactive, gets overactivated, and left side gets frozen up, by which heart is catching. Your ego develops, which engulfs your heart. So the more you think about it, how to correct your ego, the worse you are. You fight it. So then we know that we have to give a balance, bring down your ego with your hand, with massaging. You can bring it down because in your hand it is flowing. Whether you are catching or not catching, it is flowing from your hand is there. The flow from your hand is there. You may not even receive from me, but there is flow already started. It's germinated. Little bit is always there. Use that to massage your head, bring down your ego. Then for heart also. Do not think about it, but give it. Or you put your hand towards it. Direct the vibrations, but don't think at that time. This is the important thing. If you are thinking and directing, it cannot be directed because your attention is engulfed in the thinking process. Do you understand that point? And here the problem is people think too much and talk too much. I mean, they talk about everything. They know everything. It's such a wasteful habit of thinking and then talking about it. Everybody is a monarch here because of ego. So now please tell your ego, you please keep shut. Now we know you too well. Try to push it back as much as you can. With force sometimes. Bring it back like that. Try to bring it to its normal position. And you'll be amazed once it goes to its normal position. You'll feel very much lighter. So this is to be done with your hand. You can use oil to rub, or on your body if you have to rub, you can use even powder or anything for having less friction. But it is through massage, through giving bandhans, by taking it out, or through limbu, or you can use even an orange or something like that. Try to take out these vibrations through these mediums and not through thinking. Through thinking you cannot do it. Once you think, you have no power over yourself. There's a barrier between the spirit and you. Because you are thinking through your ego. Budeme pokračovat meditací. We have Emily from Canada. Máme tady Emily z Kanady. A poprosíme ji, aby jste měli dneska zase trochu jinou meditaci. Tak já to budu trošku překládat.
Nice to meet you. Namaste. So today we will focus on using the fire element, or our candle, to help us when we're having trouble getting into the meditative state. Dneska se zaměříme na používání svíčky, ohně, a pomůže nám v tom, když máme problém dostat se do meditačního stavu, abychom využili element ohně. So in our subtle system, we have 3 channels and 7 chakras. V našem subtilním systému, jak víte, máme 3 dráhy a 7 čaker. And so our bodies are also made up of all the different elements: fire, water, earth. Jak naše tělo, ty čakry jsou vytvořeny z různých elementů, jako voda, vzduch, oheň. And so our subtle system has a relationship with our physical body. A subtilní tělo je propojeno s tělem fyzickým. So we can use these elements to help bring ourselves into balance and to clear out our chakras and our channels. Takže tyto elementy můžeme použít k tomu, abychom vyčistili naše jemné tělo. So on our left side, it's our channel of desire, and we also have thoughts of the past, and it can be our channel with emotions. Na levé straně dráha je vztažená k minulosti, k emocím, když máme nějaké potíže z minulosti. And if it's out of balance, it can get too cool or cold. Když se dostane mimo rovnováhu, tak může být příliš podchlazená. And so we can use the element of fire to clear out anything that's obstructing our left channel. Takže když tomu tak je, tak můžeme použít oheň, aby se to podchlazení snížilo. On our right channel, it's the channel of action, and we can have thoughts of the future, and it can get overheated. Pravá strana je vztažená k budoucnosti, myšlenky na budoucnost, a když je mimo rovnováhu, tak se přehřívá. So we can use ice for our right channel to bring that into balance. Takže bychom pravou stranu dostali do rovnováhy, tak můžeme používat led. But I'll say that sometimes it's easier to clear the right channel if the left channel is cleared first. Často to funguje tak, že levou stranu je jednodušší vyčistit, když pravá je v pořádku. So we'll start today with our attention on clearing our left channel. Já jsem říkal naopak, pravou je jednodušší vyčistit, když je levá v pořádku, takže začneme čištěním levé strany. So if you have your candle ready, it's nice, any candle works. It's nice to have a stick candle that has a nice size flame. Jakákoliv svíčka je dobrá, ale taková, která má jasný kus plamene, je fajn. And so today we will focus on the left channel, and we'll keep the candle on the left side, and we'll focus on different characteristics of parts of the left channel. Zaměříme na levou stranu a na různé charakteristiky na levé straně. Yeah. So there are different characteristics of the chakras, but there are also deities that look over our chakras for us. Jsou různé charakteristiky v těch čakrách a různé jemné síly, můžeme jim říkat božstva, které jsou staženy k těmto čakrám. So it's our desire alone that will make this process work. So we will work through now. Let's start with the channel, the whole channel itself.
Začneme s důležité pro to naše přání, tím to funguje a začneme celou drahou, levou drahou. So if this is the channel of pure desire and pure emotions, we can take the candle up and down our left channel. It crosses over at the Agnya, at the chakra at the forehead level, our 6th chakra, and comes back down. And we can ask, oh, I'll let you translate that. Vy jste vnímaví, takže určitě rozumíte, co Emily říká, když něco zapomenu. Takže začneme s celou drahou, protože je to strana přání. Tak si přejeme to vlastní čištění, procházíme levou dráhu a procházíme na úrovni ajni, přecházíme na druhou stranu. Yeah. So we can ask inside, Mother, please take away all the impure desires. Matko, prosím, odstraň všechna nečistá přání. Mother, please clear all my thoughts of the past. Matka, prosím, vyčisti všechny mé myšlenky na minulost. And Mother, please clear all my impure emotions. Matko, prosím, vyčisti všechny mé nečisté emoce. All the sadness, Všechen smutek, all the lethargy, letargii and all the inability to take action. a všechnu neschopnost být aktivní. And we can also say a short mantra for each thing that we work on today. So we can say this one for Mahakali. We can say Om Mahakali Namo Namaha. So Om Mahakali Namo Namaha. Very good. Some of you may already be feeling a little bit better. Někdo už cítíte efekt. If it didn't need to be cleared too much, maybe you aren't feeling too much. It's all about getting to know yourself. Všechno je důležité, abyste vnímali a vlastně vnímali ten svůj systém, vnímali sebe. So then we can bring our attention down to the very first chakra at the base of our spine. We call this chakra the Muladhara chakra, and it's the origin of everything, of our creation, of our evolution. And the qualities include things like innocence, wisdom, purity. Zaměříme se na první čakru, to je základ všeho. A kvalitami jsou čistota, nevinnost. So we can rotate for each chakra. We rotate clockwise. If you are looking at the body, it's the direction the clock would go. So it would be up on the right and down on the left. And being that this is at the base of the spine, however you're sitting, you want to bring the candle down as close to the floor or your chair. And here we can say, Mother, please purify our first chakra, the Muladhara chakra. Dáme otáčky co nejníž k zemi. Muladhara čakra je kousek od toho, kde sedíme. Matko, prosím, vyčisti moji Muladharu. Mother, please take away anything attacking the innocence within me. Matko, prosím, odeber všechno, co ve mně útočí na nevinnost. Please clear away anything against wisdom and purity. Vyčisti, prosím, všechno, co je proti moudrosti, čistotě. And here
We can say the mantra for Shri Ganesha. So we'll say Om Shri Ganesha Namo Namaha. Om Shri Ganesha Namo Namaha. We can move our attention up to our second chakra, which is right at the hip level. Druhá čakra je na úrovni podbřišku. Now this chakra governs our creativity, but on the left side, it has the quality of pure desire. Tato čakra, která je celkově orientovaná na tvořivost, tak na levé straně je vztažena k čistému přání. So you can say, Mother, please remove anything against my pure desire. Matko, prosím, vyčisti všechno, co je proti mému čistému přání. It can also be any wrong ideas. Mohou to být taky různé špatné představy. Yeah. Anything false wisdom. Špatné, nečisté vědění. So here we can ask, please remove any wrong ideas or any false gurus from our left second chakra. Matko, vyčisti prosím všechny nečistá přání, špatné myšlenky, všechny efekty falešných mistrů, falešných gurů. And we can say the mantra for Shri Nirmala Vidya. Om Shri Nirmala Vidya Namo Namaha. Then we sit for just a moment and let the candle do its work. Chvilku budeme dělat otáčky a necháme svíčku, ať udělá svoji práci. Now we can move our attention up to our third chakra, which is right at the belly button level. Třetí čakra, na spodní části břicha. And this chakra is the seat of our peace, satisfaction, nurturing of others. Tady sílí náš mír, naše spokojenost. And so Rovnovážné vztahy k druhým. here we can say, Mother, please make me completely satisfied with my spirit. Matka, prosím, učin mě zcela spokojeným se svým duchem. Please remove all materialistic desires. Prosím, vyčisti všechna má materialistická přání, All feelings of dissatisfaction všechny pocity nespokojenosti, and everything against peace within me. a všechno, co je proti míru ve mně. And here we can say the short mantra for Shri Gruha Lakshmi. So it'll be Om Shri Gruha Lakshmi Namo Namaha. Om Shri Gruha Lakshmi Namo Namaha. Okay, we can move our attention and our candle up to our heart chakra. It's the fourth chakra here. Jsem se na úroveň srdcem.
This is where our spirit resides. Kde sídlí náš duch. So we can say, Mother, please remove anything taking me away from my spirit. Matko, prosím, zbav mě všeho, co mě odvádí od mého ducha. We can also say, Mother, please remove any blocks to pure love for everyone. Matko, prosím, odeber, zbav mě všech překážek proti mé lásce ke všem. Mother, please open up my heart and remove any judgment. Prosím, otevři mé srdce a zbav mě všeho posuzování, všeho reagování. And we'll say the mantra for Sri Shiva, Parvati here. Om Shri Shiva Parvati Namo Namaha. Now, the connection with our spirit, entering into our 7th chakra, must pass through the Vishuddhi chakra. And so we can move our throat chakra. So we can move our attention up to the throat chakra. Jsme k Vishuddhi v krku. And here we can have false ideas that we are responsible for mistakes. Tady se potřebujeme srovnat s našimi představami o naší zodpovědnosti za chyby. Everything happens for our benefit and our spiritual growth. Věci se dějí pro náš rozvoj, pro náš duchovní rozvoj. But if we feel guilty, we can't see how to grow past these mistakes. Když ale v sobě cítíme vinu, tak nemůžeme vidět ten smysl, jak tím, proč to je a jak tím projít. So here we can ask, Mother, please remove all my guilt. Matko, prosím, odstraň všechnu moji vinu, mé pocity viny. All mistakes that are made are gifts for us to see ourselves. So we can just say again, please remove all my guilt. Všechny chyby jsou proto, abychom viděli sebe. Prosím, odstraň mé pocity viny. And here we can say a mantra for Sri Vishnu Maya. Om Shri Vishnu Maya Namo Namaha. Okay, and we can move up to the 6th chakra. Now here, I find it easier to do, instead of a full circle, we do a little rainbow, kind of a bandhan around this chakra. Posuneme se na 6. čakru a tady místo otáček můžeme dělat jen takové podkovy. This chakra can hold a lot of conditionings
that prevent us from growing spiritually. Tady může být uloženo hodně podmíněnosti, závislosti, předsudků, které nám brání v růstu. So we can ask here, please, Mother, please remove all my conditionings. Matko, prosím, odstraň mé předsudky. Please remove all my habits that keep me from growing in my ascent. Prosím, zbav mě všech zlozvyků, které mi brání růst. We can say the mantra for Sri Mahavira. Om Shri Mahavira Namo Namah. Now we're not going to use the candle on our Sahasrara. That's in our center channel. Na Sahasráru svíčku nepoužíváme, protože ta je If you feel like na středním dráze. If you feel like you need more, you can do a couple of times up and down your left channel. Když cítíte, že potřebujete ještě trochu, tak můžete se projet celou dráhu, celou levou dráhu. And when you're done, you can put your candle down. Když máte hotovo, tak položte svíčku na zem, dávajte si na levou stranu. And after you've cleared your channels and chakras, it's always nice to fill them up with good vibrations. Když vnímáte, že to čištění bylo dobré, tak potom je dobré ty pročištěné čakry naplnit dobrými vibracemi. So we can sit for just a moment in thoughtless silence. Tak na chvíli můžeme ještě sedět v klidu, v bezmyšlenkovém stavu vědomí. We can raise our kundalini with our hand and bring our attention into our sahasrara if you need to. Zvednout případně rukou kundalini nahoru, přivést pozornost do sahasráry. I always like to finish with a little thank you inside. Namaste. Chci poděkovat za vaši spolupráci, za vaši účast, za meditování a poděkovat Matce v nás, protože díky ní to funguje. And this concludes our segment of the fire element in today's meditation. Jsme tím ukončíme dneska využití toho elementu ohně. Poděkujeme Emily za thank you Emily for nice meditation and for leading us through it. And thank you for welcoming me to Czech Republic. Děkuji za její přivítání v Česku.
we are looking forward for next time when you come here with us. Yes, maybe we'll bring you to Canada next. Takže příště meditace z Kanady. Takže díky a zkuste využít cvičku. Někdy to můžete udělat takhle, systematicky všechny čakry. Někdy můžete použít svíčku jenom projet tím levou dráhu a zaměřit se na čakry, které vnímáte. Takže zkoušejte, využijte ve svých meditacích. Naschledanou. See
स्फटिकरचित पीठे रम्य कैलाश श्रृंगे स्फटिकरचित पीठे रम्य कैलाश श्रृंगे